čápíkům se letos zadařilo, zdárně hnízdí. Dneska jsme okroužkovali 4 mláďátka, které už se staví na nožky, takže během těch dalších 6 týdnů budou schopni letu a doufám, že zdárně vyhnízdí. Dneska to bylo o to zajímavější, že už si na nás asi zvykla samička, protože se okamžitě vrací k nám a nevadilo jí, že jsme byli v plošinou vlastně na její úrovni, neodlétala a hned se vrátila podívat, co jsme vlastně dělali, že nebo tak, takže je o to klidnější. Mladí ptáci se potulují po okolí, zhlukují se v různé hejna a rodiče ještě zůstávají poblíž hnízda, ty odlétají o něco později nebo ty mladí se prostě roztrouší v okolí. Tak ptáků jsem okroužkoval 210 druhů a mám přes 180 000 ptáků okroužkovaných.